Působí velmi sebejistě, ale dětství strávil zavřený doma, směl jen do školy. Rozhodla tak jeho matka, učitelka marxismu-leninismu. I proto je na komunismus opravdu přecitlivělý. Otevřeně mluví o svém exhibicionismu a narcismu a nechává bez problému každého nahlížet do svého soukromí. A tvrdí, že s žádnou ženou ve svém životě neměl tak vážný vztah jako s časopisem, pro který už 28 let píše. Redaktor Reflexu a doktor filozofie Jiří X. Doležal dnešním hostem Osobnosti Plus. Vítám vás tady. Dobrý den. Srdečně děkuji za pozvání a trošičku bych upřesnil. Tak šup, šup. Já už mám rok a asi 3 dny vztah se ženou, který je stejně intenzivní jako s Reflexem. Tak to jsme poprvé to aktualizovali. Poprvé v životě. Ano, aktualizovali jsme to a teď můžeme jít dál. Od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Takže mě samozřejmě gratuluji, v tom úvodu nebyl čas, ale teď se chci s vámi věnovat nakrátko jednomu muži, jmenuje se Kevin Spacey a celý ten jeho případ váš evidentně, jak jsem viděla na webových stránkách Reflexu, hodně rozezlil. Čím nejvíc? Tam došlo k tomu, že byl v podstatě zničen člověk na základě drbu. A to je stav, který já jsem zažíval do 25 let, když jsem vyrůstal v socialismu a naprosto mě to děsí. Američané mají jiné normy. V Evropě se domnívám, že sexuální obtěžování, které není doprovázeno násilím, má ten obtěžovaný řešit pár fackama. A pokud jsem informován, nikdy nebyl nikdo, kdo nafackoval člověku, který ho sexuálně obtěžoval. Nikdy nikdo nebyl takhle stíhán. V Americe si řekli, že se to teda bude řešit soudně. Já nejsem Američan, takže jim do toho nechci mluvit. Myslím si, že je to pitomost, ale mají to tak. Ale teď došlo k tomu, že byl z toho sexuálního obtěžování obviněn člověk. A mnohem dřív, než byl odsouzen, byl společensky zlikvidován. No a pak přišlo k tomu soudu a ukázalo se, že něco bylo jinak. A že prostě neměl být zlikvidován. A když vás na základě nějakého nepodloženého obvinění společnost ostrakizuje a znemožní, tak je to totalita. My si asi málo kdo z nás si vůbec dovede představit ty dopady, které to obvinění na Kevina Spaceyho mělo. My víme akorát, že nám chyběl v televizním seriálu. On sám právě o tom, jak v podstatě nikam nemůže chodit, nikam ho nežvou. Jakoby ten člověk prostě nebyl, snad aby se odstěhoval na nějaký opuštěný ostrov, kde by se na něj nikdo nemusel dívat a nikdo se s ním stýkat. A teď se tedy stalo to, že byl očištěn. Máte pocit, nebo ještě lépe, já řeknu, co jste k tomu napsal. Realita, do které se s politickou a genderovou korektností dostala naše civilizace, je jen trochu pozměněnou formou komunistické ideototality. Stačí podezření, že smýšlíte jinak, než je oficiálně nařízeno a jste zničen. Já se ptám, máte pocit, že u Kevina Spaceyho to bylo, že smýšlí jinak, anebo že byl výjimečný profesně, protože o jeho jako názorech se jinak tomu, nic neví. Proč k tomu tak došlo? No. Já se domnívám, že ten homoprostitut viděl člověka, z kterého by se dali vysoudit nějaký peníze, tak do toho s maminkou šli. A jenom na základě toho ta společnost cupitala za ním? Jinak. Ten kluk, údajně osahávaný, by nesáhl k těmto krokům, k tomu obvinění, kdyby společnost nebyla nastavená tak, že na tohle slyší. Jo, tak je to přesnější, máte pravdu. Ale když říkáte, stačí podezření, že smýšlíte jinak, než je oficiálně nařízeno a jste zničen, tak samozřejmě nemohu odbočit od vás. Vy máte pocit, že jste ničen? No tak já jsem byl 4 měsíce trestně stíhán za anekdotu. To bylo v letech 2013. Čili 13. srpna 2013 jsem byl obviněn z trestného činu šíření toxikomanie tiskem za anekdotu, kde byla rozmazaná fotka děvčete s jointem a u toho byl nápis 4D obrázek. Pro zaostření fotografie vykuste 1 gram.
a za to mě hrozilo 5 let vězení. Ale hrozilo, leč společnost, jestli si to dobře pamatuju, ten případ, společnost vás nevyvrhla, protože ona to brala jako součást vaší osobnosti. Ne, mě z toho vytáhlo městské pražské státní zastupitelství, kterému tímto znovu děkuju, společnost mě zcela zavrhla. V té době jste snad nepřál, netiskli vás, nebo... Jedinej, kdo za mnou stál tehdy, byl Reflex v čele s Pavlem Šafrem. No, jasně, to za vámi stálo rozhodně víc institucí, než ne. za nebohým... Ne. Počkejte, já to chci doříct, než za nebohým Kevinem Spaceym, že jo, který, jak hezky česky říkáme, vyhučel ze všech rolí. Spacey neměl ani ten Reflex, ale za mnou taky nestály žádný instituce a mám sbírku výstřižků z novin od svých kolegů novinářů, kteří to moje trestní stíhání schvalují. Měl jste mimochodem, protože oba máme podobné zkušenosti s tím, jak o vás kolegové novináři píší, ale nesete si to sebou jako křivdu, nebo už jste nad tím dávno mávnul rukou? Jako křivdu vůbec ne, ale byla to velmi důležitá informace o změně společenského klimatu. Ještě na vás někdo jiný nebo někdo důležitější zaútočil v souvislosti s tím, co si myslíte? Teď myslím ne v souvislosti s drogami, ale že jste prostě nepohodlný, že píšete tak, jak se někomu nelíbí. Když já nevím, co myslíte přesně slovem útok. Jako trestní stíhání nebo něco takového, tak jako možná mám něco v datové schránce, to nevím, ale jako... Po tom roce 2013, myslím, nic nebylo. Ale že jsou jako permanentní fyzické útoky na mě třeba... Jak vypadají? No tak sedím v kavárně na Vítězném náměstí v Praze 6, co je open air, a hovořím se svým kamarádem Jardou Derkou, předsedou klubu sběratelů Lastur. Najednou se objeví člověk a začne na mě řvát: Žide, vypadni, tady nemáš co dělat. Tady jsou Čechy a jde po mně. No, ale já no, Derka... to je nějaký šílenec, ne? Hele, to ono je jedno, kdo vás zabije. No, ale Jarda Derka je potápěč. Tak vstal. A srovnal si to s ním, protože antisemitismus nepatří k těm věcem, které by tady byly výraznější než někde. Já si myslím, že toho antisemitismu výrazně míň než třeba v Polsku, na Slovensku, no, Francii, v Německu, a že jsme v tomhle hodně dobře na to. Jo, ale když se vám tohle stane, zavoláte policii, že jo? A ty vám řeknou, že nevezmou trestní oznámení, že máte přijít zítra. Tak jdete druhý den na strážnici a tam vám řeknou, že vám nevezmou trestní oznámení, protože to dali městskému úřadu a městský úřad už se neozve. Takže v podstatě jo, mohli vám říct, Žide, jdi na městský úřad, že? To je taky pravda, k tomu nedošlo. Teď víte, všechno je záležitost úhlu pohledu. Tak, to byl vtip, musím říct tedy. No ale je dobře, že se to nestalo. Jasně, v každém případě. No takže tohle, nebo jako jdu na pracovně, na demonstraci ochranářů zvířat proti týrání v cirkuse a přijdu tam, a tam je to samý nácek, který znám ještě jako z bandasových demonstrací. No a teď tam stojíme a najednou přijde takový, jako ten spíš vypadal jako dobrokáleč takovej a pokusí se mě vyrvat z ruky fyzickým násilím transparenty, plakáty, který tam rozdává. No, ale to se vám zrovna nestalo poprvé, že? To už vám rvali transparenty na jiných místech z rukou. Tím pravda, neříkám, že je to v pořádku. Ale já jsem teď už jako v roli zjevně handicapovaného člověka. Chodím o holi. A když 25-letý kluk napadne fyzicky skoro 60-letýho invalidu a s tím, že ten kluk je jako z party těch hodných, tak je něco hodně v nepořádku. Souhlas je XD, naším dnešním hostem v Osobnosti Plus. Myslíte, že jste se stal pro některé lidi nepohodlným pro to, co říkáte, anebo pro to, jak to říkáte? Já se domnívám, že jsem se stal symbolem, protože vypadám nápadně. Ale symbolem čeho? Symbolem, který pro absolventy vysoké školy života
To jsou takový ty, kteří nám zvolili Miloše Zemana a Andreje Babiše a čtou Parlamentní listy. Tak pro tyhle ty lidi jsem se stal symbolem jinakosti a lůza nesnáší jinakost. Takže domnívám se, že dneska už v podstatě ani vůbec nikdo neví, co píšu. Jako legalizačním aktivistou jsem přestal být před 10 lety. Veřejně jsem tak zveřejnil, že jako končím, že už mě to 21. rok, že už to dělat nebudu prostě. Píšu o věcech, které zcela zjevně jsou společensky přínosné. Protože já píšu o zlodějích a varuju před zlodějema. No a bez ohledu na to, jak už jako se v podstatě dneska čtou hlavně titulky a pak se přepne do jiného okna, tak zůstávám symbolem nevím sám čeho, ale symbolem, který je opravdu cílem, já říkám čeledínu. Ale není to trochu tak, že jste se tím symbolem stát chtěl? No, já jsem se moc popravdě řečeno symbolem stát nechtěl. Já jsem chtěl 20 let legalizovat marihuanu. Jo, jako já, mým cílem nebylo být symbolem. Samozřejmě. Ne, ale vy totiž padám, že vám do toho skáču, ale vy na mě děláte dojem, a to není nic špatného, ale děláte na mě dojem, že vám vlastně pozornost jakákoliv dělá dobře. To jo, ale byl bych raději, kdyby mě věnovali tu pozornost krásné ženy pro půvab mého ducha, než voliči Tomy a Okamury, který mi nadávají za články, které jsem nenapsal. Jiří X. Doležal dnešním hostem Českého rozhlasu Plus. Pochybujete o sobě někdy? Jak to myslíte? Jak to říkám? V čem? Jak to, v čemkoliv? No furt. Opravdu? No. Protože, jak říkám, ten váš... Pochybuju o sobě jenom dementi. A o čem v souvislosti se sebou? Vynechme teď intimní záležitosti, no, samozřejmě, ale... No tak, ale jako, podívejte se to, jako samozřejmě, že když jsem hodně utáhaný, tak mám strach, že nebude erekce v momentě, když ale mám... Ale proto říkám, vynechme intimní záležitosti. Protože to si to přeju, já jsem moderátor. Vynechme intimní záležitosti a řekněte mi spíš, kdy o sobě pochybujete třeba po profesionální stránce. Nebo názorové. No, tak třeba včera jsem názorová, včera jsem jako hodně přemýšlel o tom, jestli je dobře, že jsme nechali Kosovo Albánců. A pochybuju, nevím. Jo, protože na jednu stranu je to historicky území, řeknu Jugoslávců. Jasně. Na druhou stranu... Albánci se v tom Kosovu množili tak, že přečíslili tu původní populaci. A já prostě nevím, jestli je lepší teda se řídit podle toho, že tam je víc Albánců, takže to je Albánie, anebo podle toho, že je to historicky Jugoslávia, je to Serbia. Jasně, jasně. Já jsem tady mířila spíš k těm pochybnostem osobním. Třeba jednu dobu, příklad, jednu dobu jsem bojoval za tohle, ale vlastně to bylo špatně. Změnil jsem názor. Ne, já jsem žádný názor nezměnil. Já se vás ptám, to není jako, že vás napadá. Já jsem tu legalizaci, já jsem pořád zastánce legalizace. Ale to legalizace není jenom marihuany. Pro boha legalizace, já vás přece nechci zúžit takhle na jeden jediný problém. Třeba, já vám řeknu, třeba jste v roce, to bylo tak 9 let, kdy jste otevřeně bojoval proti existenci samotné České televize. Pamatujete si na to? No, víte... To byla trošku recese. Co? To byla trošku recese, ta petice za zrušení. To byla recese, ale to ráda slyším, protože ty vaše věty, které pak byly otištěny v různých periodicích, ty vypadaly celkem přesvědčeně. Takhle, že z principu je tam něco špatně, to rozhodně ano, ale to zrušení, to byla recese. Já osobně se domnívám, že něco jako ČTK formou internetové televize by klidně ten...
stát jako měl. Ne, víte, co mi dnešním pohledem přijde zvláštní? Já jsem si našla vaše citát. Citace k tomu. Mně jde o to, aby se v té televizi přestali vyhazovat peníze. No, přesně. Ale když se člověk podívá, já ani nechci říkat vyhazují, ale na co směřují a jaké obří částky z našich daní, tak mně přijde, že ta televize za to máme aspoň obrázky. No tak, jako když se na to díváte takhle, tak je samozřejmě lepší, že se platí Česká televize, než když se dotuje právní ochrana perpetuum mobile z evropských peněz. Nebo když se dávají dotace pánovi, který těží energii z pyramid. No a to jsem popsal. Jasně, ne, jasně, ale proto mě udivuje, že jste byl schopen tolik energie, byť vy říkáte, že je to recesistická energie, ale stejně věnovat úplně něčemu, co prostě ani v té době nebylo tahem na banku rozhodně. No počkejte, jako já nevím, tak jako třeba tohle to si nějak všimli, ale nezaznamenala jste moji petici za papeži za svatořečení Andreje Babiše. No, tak to bylo z této kategorie. No. Jo, rozumím, no, akorát ty lidi, kteří o tom psali, si to prostě nemysleli, že to recese, oni vás brali vážně. No, víte, nějaká slovenská televize jednou ve zpravodajské relaci odvysílala informace z parodického sloupku kolegy Holce, to bylo po aféře Klause s propisovačkou, tak nějaká slovenská televize si přečetla, jak si z toho kolega Holec dělá srandu a odvysíl, ale že Klaus se léčí z kleptomány. Ale poslyšte, pane kolego, vy, když se pohybujete profesionálním životem v tolika rolích, aktivista, recesista, novinář. Jo, aktivista nejsem. Ne, ale pohyboval jste se. Tak jak má člověk poznat, že doopravdy nechcete zrušit televizi, ale že je to recese? Já jsem to tak jako nějak tam i rozepsal. Jo. No, já, nemáte tady ten text. Ten text tady nemám, já tady mám ty reakce nějaké. No tak počkejte, tu reakce to stačí, abych jako někde řekl veverka, jsou špatný reakce. Ne, jo. Ale uměl byste vy o něčem říct, co jsem udělal špatně? No spoustu věcí. Jakou věc tu hlavní jste třeba udělal špatně? Jako článek, který byl úplně zoufalý. A to bylo o Poltergeistovi. No, začal tady před několika lety strašit Poltergeist. Někde jako na Plzeňsku. No. A já jsem tam přijel a teď jsem to jako provedl místní šetření. A jako dost to vypadalo, že je to nějaký elektromagnetický jev. Bohořelý zásuvky a takhle. No, tak jsem kontaktoval ČES a ti měli, ta západočeská odbočka, velmi probuzeného a moudrého tiskového mluvčího. A samozřejmě, protože to ČES, tak měli peníze. Takže najali fyzika, aby to vysvětli. No, fyzik 3 měsíce zjišťoval, až došel k tomu, že nějakým mechanismem probíjela lokomotiva z trati o 2 kilometry dál. No, a teď mě to jako vysvětlil, já si to nahrál, přepsal jsem ty elektrické veličiny, že jo, a nějak jsem, jak tomu opravdu nerozumím, tak jsem si říkal, jako mám to nahraný, tak jako to nemá smysl dávat jako k supervizi tomu pánovi. A vyšlo to a já jsem dostal 50 dopisů od lidí, kteří rozumějí elektrice, že jsem idiot. No a podíval jsem se, co píšou a zjistil jsem, ano, že jsem idiot. Protože já jsem si nějak splet ohma s ampérem, nebo jo, prostě nějaký takový úplný nesmysl. A od té doby, kdykoliv píšu jako o něčem takovýmhle, tak to musí ten člověk autorizovat. Říká je X Doležal u nás ve studiu Českého rozhlasu Plus. Já jsem se dočetla, že vy, což mě velmi překvapilo jako liberál, cítíte silnou potřebu a teď nevím zase, jestli je to vtip, recese nebo realita. Ne, ta cenzura. Cenzura Facebooku. Není to vtip, ano. Není to recese, ale ta situace je tak strašná, že já kvůli tomu o některých tématech už vůbec nepíšu. Radši. Například to jaký? Imigrace. Protože potom je vám tam nadáváno? Ne. Nebo co se tam děje? Ne, prosím vás. Já mám velký strach z imigrační vlny a z antiimigračních politiků České republiky. Jasně. No. A když napíšu po těch antiimigračních politikách, tak jako mě nadávají
jejich voliči. A to je v pořádku. Ale když napíšu o tom, jaké jsem měl třeba opakované zkušenosti v muslimských zemích, tak tam mám 150 pochvalných postů od lidí, kteří vystudovali vysokou školu života a místo profilové fotografie mají na facebookovém profilu ve verku, tak tam mám 150 postů, že oni si taky myslí, že by měli ty muslimy poslat do plynu. A já prostě nechci, aby pod mými texty takovýhle hnůj byl. Čili si myslíte, že jsou momenty, kdy i liberál rád sahne po například cenzuře. Je to tak? No víte, to jako není liberalismus, prostě jako to, ten, nebo neliberalismus, to jako posílat někoho do plynu je trestný čin. Ano. No tak proč se toho nechopějí policisté a proč voláte po všeobecné cenzuře Facebooku? No, protože já nevím, proč by jako já ze svých daní měl platit dozor nad sítí, na který vydělává Mark Zuckerberg. Mě to stále k vám, nezlobte se, no, vůbec nepasuje. Podívejte se, když se podíváte na to pojetí svobody, jaké mají třeba ve státech, zkusme to takhle. Tak zkuste tam napsat někam v té Americe na web, ne, ale třeba, že se má zrušit volební právo žen. Ale mluvím o tom, že tam šli, nevím, jak je to až teď, ale celkově historicky šli jakoby marginalizací ubohých, lživých, napadajících textů. Prostě si jich přestali všímat. Počkejte, ale to bylo v době, kdy byly jaksi medializované obsahy selektivní. Dneska nejsou selektivní. Dneska Facebook je médium a Facebook má každý. A dříve do vzniku Facebooku bylo zveřejňováno to, co prošlo nějakou oponenturu. A když ta oponentura byla taková, že šéfredaktor Listu byl paranoik, tak za chvíli byl list o chemtrails. Všichni věděli, že tento list píše o chemtrails a chemtrails to je takový ten nesmysl, že nás pláprášku. Jasně, já vím, a kupovali si to blázni. Že? No a dneska do těch médií přispívá jenom v České republice asi 6 milionů lidí, nebo kolik je tady facebookových účtů. Takže vychází naprosto neoponované, neselektivní obsahy. A jsou v takový formě, že není možné tolerovat. Protože kdyby v tom časopise... Protože jsou protizákonné. Jsou protizákonné. Dobře, ale jsou protizákonné, tak ať potom jdou složky činné v trestním řízení. Ty si taky platíte ze svých daní. No dobře, ale jako to je na Facebooku. No, čili na veřejné síti. Na veřejné síti, ano. Která má neveřejné, na soukromé síti. Není veřejný. Na veřejné médiu, řekněme, ano? Jako to není veřejný, to je ale Marka Zuckerberga. Prostě nezlobte se, no. Reflex je taky veřejný. Není veřejný, moment, reflex je pana Křetínskýho. Ale tak to se jenom lišíme v názvosloví. No. Když někdo něco řekne veřejně, tak to řekne ve sdělovacím prostředku, tak který jako může být soukromý. Právní. Ne, já říkám veřejný, prostě, jako že ho veřejně dostupný. Všichni. No jistě. No, je to veřejně dostupný, ale vydělává na něm Mark Zuckerberg. Ale takže každý na něčem vydělává. No, proč nestíhají tyhle kroky policisté? No já si myslím, že by to měl jako zajišťovat Mark Zuckerberg. Když na tom vydělává, tak to má zajistit, aby tam byl pořádek. Ne, trošku mě jenom mate to, že voláte ve vší pochopitelnosti toho, co říkáte, v těch útocích, ale to voláte prostě po cenzuře, což je věc, která k liberálovi nejde, prostě nejde. No, jako já, mě mrzí, že nabourávám vaši představu o mé osobě. Strašně. Ale já prostě nechci, aby někde bylo napsáno, že má kdokoliv jít do plynu. JX Doležal byl dnešním hostem Osobnosti Plus. Máte teď 20 vteřin. Kdybyste mohl říct jednu větu, kterou byste chtěl vzkázat posluchačům našem, zněla by jak? 20 vteřin. Domnívám se, že
posledním opravdu poctivým tištěným médiem v České republice. Ježiš, nechte toho. No. Je Reflex. A jasně. Jiří X Doležal, dnešní host Osobnosti Plus, a já jsem tomu ráda, moc děkuju, že jste přišel. Díky. Děkuju za pozvání. Barbora Tachecí vás zdraví.